Dobrý den, milí diváci. Je před velikonoční neděle a Dům dětí a mládeže Magnet Mohelnice ve spolupráci s Morava Campem uspořádal zajíčkovou cestu. A jaké úkoly dnes děti čekají? Dneska děti čeká 18 stanovišť, na kterých budou vlastně plnit různé úkoly. Dostanou soutěžní kartičku, za každé splněné stanoviště vlastně dostanou razítko a na konci je čeká odměna v podobě kindervajíčka a sádrového odlitku, který si budou vlastně moct potom vybarvit. 18 stanovišť, co na nich děti budou plnit? Takže máme tam kuželky, skládání vlastně vršku, pekseso, jsou tam rybičky, překážková dráha, skákání panáka a dokonce také třídění odpadu. Kdo vše se na přípravě dnešní akce podílel? Takže Dům dětí a mládeže ve spolupráci vlastně s Morava Campem a různí dobrovolníci. Jak náročné bylo stezku připravit? Tak nejnáročnější bylo vymyslet stanoviště a sehnat veškerý materiál vlastně a zároveň teda pořídit odměny. Jaké odměny děti dnes čekají? Takže kindervajíčko a potom jsme dostali darem sponzorským od Úsovsko Klopy na mysli tyčinky. Je dnes zajíčková stezka určená pro děti určité věkové kategorie nebo to není omezeno? Není to nějak omezeno, můžou se zapojit i dospělí. A kolik dětí očekáváte? Nejméně 200. Já jsem na plakátku četl, že jsou připraveny i nějaké úkoly pro dospělé, které to jsou. Tak třeba skákání panáku a opékání špekáčku. Jak se jmenuješ, odkud jsi k nám přijela a jaké úkoly jsi dnes musela plnit? Já jsem z Mohelnice a jmenuji se Adélka. A jaký ty úkoly jsi dnes musela plnit? Já jsem musela skákat pytlem. A dál? Co dál si musela dělat? To už jsem musela běhat, kolik mám roku, koleček. A co tě bavilo nejvíc? Skákání pytle. Přijeli jsme sem s karavanem ze zastávky u Brna a hodně se mi to líbilo. Jaké úkoly si musela plnit? Třeba museli jsme říkat básničku, pak třeba strefovat se do slepiček a různé takové ty úkoly. A co se ti líbilo nejvíc? Nejvíce mi líbil asi ten první úkol. A to bylo co? To byly kuželky schazovat. A jaké odměny si dnes odneseš? Já jsem dostala kindervajíčko a tyčinku a pak jsme si mohli vybrat ještě nějakého sadrového zajíčka nebo kytičku a malí děti zase dostali něco jiného. Co jste kromě zajíčkové stezky dnes pro děti připravili v Morava Campu? Dnes je otevřené dopravní hřiště. Máme tady kolotoč pro děti, máme připravené občerstvení, můžou si opět špekáček, máme domácí bramboráky, je otevřená dětská herna, takže myslím si, že je tady připraveno spoustu zábavy. Na jaké další akce se v Morava Campu můžeme těšit? Příští týden v neděli tady máme závody kočárků, což je vlastně pro celé rodiny, nejenom pro rodiny s dětmi, ale vymysleli jsme speciální kategorii i závod na čemkoliv, protože tato akce je charitativní a výtěžek ze vstupného jde na Ryzáček do Vyšehorek. Jak se jmenuješ, odkud jsi k nám dnes přijel a jaké úkoly jsi všechny musel plnit? Ondrašik, Ampl. A odkud jsi přijel? Ujezda. Já se jmenuji Alex Hlíva a narodil jsem se v Praze, ale jsem se přestěhoval tady do Mohelnice a vyplnili jsme teďka 12 úkolů, které jsou docela těžké, ale zvládli jsme je. Jaký úkoly to byly například? Například, že my jsme si ve trojce třeba jsme si museli zapamatovat věci, pak to pán zakryl šátkem a my jsme tam museli všechny říct. Já se jmenuji Sara a přijela jsem tady z Mohelnice. Jaký úkoly jsi už musela plnit? No, 12. jsem teďka udělala a byly pro mě těžké. A co tě bavilo nejvíc? Asi tady prolízání. Jmenuji se Andrea Forstová, přijel jsem z Lukavice a odnáším si tady toho králička, pozdější kindervajíčko a mysli tyčinku. Já jsem Lucie Forstová, přijela jsem z Brna a odnáším si toho králička, kindervajíčko a takovou tyčinku. Jsem Veronika Forstová a odnáším si tohoto králička a potom ještě kindervajíčko a mysli tyčinku. Holky, a jak se vám líbilo na této akci, co bylo nejnáročnější, co vás bavilo nejvíc? Nejvíc mě asi bavilo přelízání jakože provazů a nejtěžší bylo chození na chůdách.
Mě asi nejvíc bavilo zaspívat nějakou písničku velikonoční a nejtěžší bylo taky asi chození na chůdne. Podle mě bylo nejtěžší chůdy a nejlehčí byly ty prolízačky, jak jsme prostě museli projít tím bludištěm. Super! A teď pojďte vybrat nějaký odpadek a správně ho tam zařadíme, jo? Odkud jste do Mohelnice přijeli a co říkáte na takové akce, jako jsou tyto? Přijeli jsme z Poličky, jsme spokojení, mohli jste objednat trochu lepší počasí, ale jinak všechno v cajku. A jak se jmenuješ ty? To my ještě nevíme, ale je to Vendulka. Řekni, jak se řekne Vendulka? Dadi. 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 Tak, těžký otázky, co se dá říct? Tak pojď, Vendy. No, Benny, pořádně, ještě. Do boku. Ne, ono. A tady ještě. A to poslední. Boken. A ne tím koníkem. Koníkem, ne. Odhady pořadatelů akce se dnes naplnily. Zajíčkovou cestu navštívilo téměř 200 dětí. Šimon Švůb, Mohelnická televize.